Hezký večer, milí hosté, hezký večer, televizní diváci. Jistě mi dáte všichni za pravdu, že do takového pořadu se jistě hodí i pěkná písnička. Ale nebudu ji zpívat já, ale můj host. A já ho představím před jeho tremskou přezdívkou. Je to kamarád Matus, té o stroskotanci. A on hraje takové ty krásné, laskavě milé písničky, hlavně od poutníků, poněvadž on kdysi i s poutníkama hrával. A zahraje vám tady jenom taková důležitá věc, to zejména tady vidím nějakou tu cigaretku v ruce. Je to trošku informace pro vás, hosty kuřáky. On, kamarád Matu, byl těžký kuřák a před lety byl na velmi těžké, složité operaci hlasivek. Dlouho nespíval, dlouho nehrál a dnes se opět vrací vlastně veřejně vystupovat. Takže mu držme palce. Přichází kamarád Matu a poprosil bych vás o bouřivý potlesk. Držme mu palce, bude to mi těžké. A doufám, že to zvládne. Kamarád Matu! Come back to the puppy.